všichni, já vás vítám u nového videa. Nový video je teda s obručema, je to tutoriál. Jmenuje se to skok z kankánu. Je to skok z kankánu a můžeme jít na to. Jena. Dělá se to teda tak, že si to dáte do pravé ruky, to takhle to jakože přeskočíte, dáte to takhle na sebe a přeskočíte. Teďka vám to teda ukážu zrychleně. Tada! Teďka nám to předvedla Lůca, tak jdeme na poslední, což bude Kačka. Kdybyste se ptali, kdy jsme se tohle všechno naučili, naučila nás to naše skvělá trenérka Monika. A kdyby se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr, tak čau!